jsem dokoukala ten cenoš a je to bomba! A kde jsi na to koukala, když jsi byla celý den pryč? No přece v mobilu! Ahoj, holky! Peťo, díky, že jsi mi stáhla tu apku, je boží! A teď se můžu koukat na Prima Plus úplně všude. Stáhněte si aplikaci Prima Plus a sledujte nás kdekoliv přes mobilní telefon.